Ahoj, dříve než klikneš na tuhle skvělou upoutávky, nezapomeň hodit odběr, protože 74% uživatelů, co mě sledují, nemají u mě odběr, prosím, máš to zadarmo a podpoříš mě, díky a užij si video. Silvino, víš ty o tom, že seš ale hrozivá kýna? To už nejsem, nechci to být. To je škoda, protože to nezměníš. A když už jednou kýna seš, tak máš koukat, abys kýna byl. Afgánská romance a cicmačka mezi sovětským mužikem a navolejovaným italským hřebečkem. Talibánská usmiřovačka Rampa trojka. V neděli večíně.